dneska mířím na jich z Dallasu na Austin, dolů po silnici číslo 35. Za mými zády mizí hory, města, řeky, mosty, musím ještě jednou vidět zeď, za kterou končí svět. Nikde v Texasu snad horší lapák není, než je Austin a to jeho vězení. Tam parta ostrých chlápů si tě vezme do učení a pak život už se v krutý muka rázem promění. Chci vidět tu zeď větrem pošlehanou, co vězněla mě roku 2x5. Chci ještě jednou vidět peklo s ocelovou bránou, chci zvenku vidět to, co zevnitř znal jsem 10 let. Až svoji fortku zastavím před branou, tou branou, za kterou jsou stovky cel, pak plivnu na ty zdi, co zarostlí jsou révou planou, a zamávám svým kámošům do okem beze skel. Já neznám horší lapák, než je Austin, přesto musím ještě vidět jeho štít. Pak otočím vůz a za sebou spálím všechny mosty a na tisíc mil od Austinu začnu znovu žít.